Jakože mazec, ne? Půlka dubna a tady chumelí jak na Vánoce. Mazec, ne? Dneska na letňácích. To prčíc, ty vogo, tady jsou normálně ty vogo jazyky. Paráda. Toto snad není možný. No toto. No to mě poděl. Tak myslím, že ta šanta mi asi trošku zmrzla. Drahé Niky Jai. Ten asi taky docela nechápe. Hej, tyjo. Takže máme přezuto. Jsme přezuli na léto. Tady to. Paráda. Super. Tak jo, tak se na to jeden do těch drahán teda, no. Tak zatím čus.